Zamávajme jim, pojďme jim zamávat. Přátelé, pojďte, zvedneme ruce, ať mají radost. Že se na ně těšíme. Už jsou tady pomalu. Tak a my jdeme na to. Jdeme vyhodnotit nejlepší masky. Holky poprosím potom, aby přinesli ceny. Lyže, hokejky. Máme tam dvoje lyže, hokejky. A už jsou tady. Nazdárek. Nazdárek, ahoj. Tak, Snížek udělá poslední zatáčku a poprosíme tady se řadit do lajny, do fronty, vedle sebe. Teďka budeme dobržovat. Připomínám, ještě Snížek trošku níž, nebojí se Snížek. Dobržujeme. Dobrý, Snížek to tam zarazí a už brzdíme, všichni dobržujeme. Připomínám, dobržujeme. Vítáme jednotlivé masky, nazdar. Teď vyhodnotíme soutěž o nejlepší masku. Pojďte vedle sebe, nebojte se toho. Natočíme i takové videjko, jenom abyste věděli. Pojďte jednotlivé masky vedle sebe, pojďte do lajny. Diváky poprosíme, pojďte trošku níž, ať je vidíte všechny.